Už jste někdy navštívili zemi, na které není vůbec nic zajímavého? Tak já právě v jedné takovéhle zemi jsem. Zdali pak uhádnete, v které? Teď je sobota, 8 hodin ráno, město se teprve probouzí. A já když jsem sem přijel, tak jsem měl trošku strach, říkal jsem si, jak se tady má člověk chovat, aby náhodou jsem neporušil tady ty jejich pravidla nějaký, který mají. Říkal jsem si třeba, aby se občas se mi přijde něco takového jako divného dopustit, tak se jako odplivnu. A říkal jsem si třeba, to bude tady proti zákonu, zavřou mě, a pak jsem viděl, že tady prostě ty kemry lítají jeden vedle druhého, až z toho člověku je trošku špatně. Jedna z takovýchhle pozoruhodností, která tady je, že tady mají takovýhle na ulici takovýhle pítka, jo, kde je tady takovýhle kalíšek přidělaný. Takže se tady prostě můžete nalejt vodu. A vlastně nevím, jak to funguje, jo, ale normálně se z toho napijete, pijou z toho, je to tady přidělaný řetězem, takže z toho pijou naprosto všichni. Nevím, jak to dělají, že netrpí nějakýma infekcema. Kdo ví? Kdo ví? Je docela sranda, že v tenhle ten moment jsem tady opravdu jediný turista. Jo. Jsem tady zhruba asi 5 dní a za 5 dní jsem tady neviděl ani jednoho Evropana. Všichni jsou Kuvajťani nebo Syřani, Pákistánci, Indové, ale nikdo z Evropy. Jsem tady jediný. Tohle místo je známý tím, že se tady prakticky nekrade. Leží uprostřed ničeho a vlastně tady mimo nějakých 2 nebo 3 známých věží na pláži vůbec nic nenajdete. A jednoho trhu, kde se nacházím právě teď. Jejich čaj je tady poměrně oblíbený, stojí zhruba nějakých asi 10 eurocentů. To je nejmalej kalíček. A pijou ho tady úplně všichni. Pití alkoholu a užívání drog se tady přísně trestá. Podle informací Google i malé množství kokainu, který u vás najdou, tak může vést k tomu, že vás odsoudí k trestu smrti. Alkohol je tady potíraný, pokud ho lidi mají ho doma, a pití na veřejnosti, nebo dokonce, že by člověk chodil opilej na veřejnosti, tak je souzený, je to trestný a můžete jít za to do basy a mít z toho opravdu velký problémy. Za celou dobu, co jsem tady, jsem nepotkal ani jednoho opilého člověka, neviděl jsem žádného bezdomovce, aspoň teda někoho, kdo by tak vypadal. A všichni se zdají spokojení, je tady strašně moc biznisu, jsou tady různý směnárny, jo, je to taková jako země obchodů, směn, prostě, jo. Je tady hodně pracovníků z cizích zemí, hlavně z Pákistánu, Indie a ostatních, jo, takže je to takový hodně multikulturní, ale říkám, jako Evropan jsem tady jediný, zatím teda podle toho, co jsem viděl. Takže pokud jste abstinenti, nepijete, nepotřebujete prostě popíjet, tak vám tohleto zemi doporučuju, ale říkám den dva, protože víc tady opravdu není co dělat. Neudělejte stejnou chybu, den nebo dva maximálně. Tež vám doporučím, koukejte se pod nohy, jo? Neustále se dívejte, kam šlapete, protože je tady zvyčnivá tady ze země dráty, kabely, jo? Je to různě rozbitý, chyby, kostky dlažební, takže člověk by si měl dávat pozor. Bavil jsem se s recepčním na hotelu a ptal jsem se ho, kdy naposledy viděl nějakého turistu u nich, ubytovaného. A říkal mi, že tam pracuje už několik let a že přijíždějí lidi ze Saudské Arábie na den na dva, přijíždí lidi z Bahrajnu, z Kataru na den na dva na biznis.
ale já jsem první, podle něj, jsem první Evropan, který přijel jako turista a který se u nich na hotelu ubytoval jako turista. Což je hustý. A vlastně to svědčí taky o tom, je tady docela velký provoz, jo. Doufám, že mě slyšíte. Taky to svědčí o tom, že prostě tady ta země nemá moc co do turismu nabídnout. Že tady opravdu toho je hrozně málo na ty věže na pláži, který jsem vám ukázal. A jinak obchody, nákupy, jsou tady obrovský obchodní centra, vystaveny v takovém pompézním stylu, ale to je vlastně jediný, co... Co mi to pálí, vole, prdel, prdele. To je vlastně jediný, co má tohleto země co nabídnout, no, jenom prostě, že chodíte po nákupech a nebo se zajedete na pláž. A jinak od Kuwaitu moc nečekejte. Jinak kuvajtská měna patří k těm nejsilnějším na světě. Jo, je za 3 eura dostanete 1 dinár. A jídlo tady se pohybuje v restauraci, v takový ty obyčejný na ulici, tak se pohybuje okolo toho 1 dináru. Takže dáte třeba za kuře na kari nebo kuře v maslový omáčce, tak dáte 3 eura. Krabička cigaret stojí 50 euro. Všechno je tady, jako jídlo je tady docela levný, jo, takový jako místní, lokální z těch, co dělají vlastně ty třeba indický nebo pakistánský, těch je tady hodně, jsou tady na každém rohu a dá se opravdu dobře a hlavně chutně najíst. Bohužel jsem nedal na rady Google, kde jsem si našel vlastně informace o Kuwaitu. Lidi píšou, že stačí 3 dny na to, aby člověk viděl to, co potřebuje. Abych řekl pravdu, člověku stačí den, jo, na to, aby viděl úplně všechno. Já jsem si teda zaplatil týden, což byla chyba, takže už jsem tady zhruba asi 3 dny a nemám do čeho píchnout. Není tady žádná kultura, nic, co by vlastně člověk mohl dělat. Takže jenom čekám na odjezd a natáčím tohleto video. Neudělejte stejnou chybu, den nebo dva maximálně.